Gue masih sudah kontrol empat ya. Jadi nggak Facebook. Ty vole, úplně. To je ta hnusná, já bych jí koupil. To jo, no. I tak nesnáš, ale to je to, máš tu ten pěkný. Hej, co když jí příští rok chytnu jako vedoucí? Koho? Ufona. Jako vedoucí, jo? Ok, jaký. Ok, jaký. Co nevadí, co ještě ještě nějakou. Ty jsi drah, jo. Třeba Raskájo chtějí malý a mě to je jedno. Ty jsi drah. Já nechci jenom habány. To by neměl respekt. Tak já bych jim jde si to chcete, hele, máme tady bejt, my dvě nástup, máte hezkou, bych tam jistá. Dobrý, my ho neznáme. Co jsi patřeš? Učení dětského klidu. No my to dnes to učeníme, tady. Ne, brejne, ne. Ne, ne, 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 ne. Ne, má letalen. Já prd, že to je proti sluníčku. Kam jdeš? Na druhou stranu. Na druhou stranu. Já ono to nejde. Máš to spalit. Tak tohle je moc. Na druhou stranu. Na to přiláme. Co? Váneš to sám? Překáhnu. V pohodě. Já tam pustím jinou, jo. Ne, tam nějakou. A jako lepší, jo. Jdeme jako v Česku, ale už to ne.